Rádi bychom vám představili mezonetový byt v ulici Pastevců v Újezdě u Průhonic. Tento prostorný byt o dispozici 3+KK má celkovou plochu 99 metrů čtverečních a nabízí vzdušné moderní bydlení. K bytu patří i velkorysá terasa o rozloze 48 metrů čtverečních, která je ideální pro relaxaci či grilování. Součástí prodeje je také jedno garážové stání a sklepní koje. V okolí najdete veškerou občanskou vybavenost a skvělou dopravní dostupnost. Ideální místo pro rodinný život.